Dobrý deň, vítame vás s Pavlom u ďalšieho videa, kde vám ukážeme, ako sa zaregistrovať do nástroja G Suite pre vzdelávanie. Na registraci si pripravte asi 15 minút. Budete potrebovať údaje o vašej škole, ako adresu a kontakty. Väčšinou je máte na vašem školním webu, ktorý si už teď otevřete ve vedlejším okne. Výborne, tak poďme hneď na to. Otevřete si webový prohlížeč, doporučujeme Google Chrome a jdete na túto adresu. Najdete ji i dole v popisu u videa. Pojďme na to. Zde zadejte oficiální název vaší školy a vyberete, jaký druh vzdělávání poskytujete. Nyní vložte webovou stránku vaší školy a zvolte aktuální počet všech žáků a zaměstnanců. V budoucnu je možno počet navyšovat. Zadejte kontaktní telefon školy. Zadejte oficiální adresu školy. Zadejte aktuální a funkční e-mailovou adresu, ke které máte přístup, kde se s vámi můžeme spojit a zaslat vám úvodní komunikaci po dokončení registrace. Pokud již máte doménu, na které chcete G Suite pro vzdělávání používat, zvolte první možnost. Pokud doménu nemáte, před dalším pokračováním si doménu zaregistrujte přes doménového registrátora. Jejich seznam najdete v odkazu pod videem. Zadejte doménu školy, na které chcete G Suite pro vzdělávání používat. Potvrďte zvolenou doménu. Zvolte přihlašovací údaje pro prvního uživatele G Suite pro vzdělávání a zvolte silné heslo. Bude to uživatel zprávy administrátora. Doporučujeme zvolit stejné uživatelské jméno, jako je vaše současná školní e-mailová adresa. Jméno zadávejte bez domény, ta je vyplněna automaticky. Zadejte záložní e-mailovou adresu mimo doménu školy. Slouží například pro případ, kdy ztratíte přístupové údaje k administrátorskému účtu. Zvolte, zda od nás chcete dostávat informace o novinkách v G Suite pro vzdělávání. Kdykoliv se můžete odhlásit. Pozorně si prostudujte podmínky k používání G Suite pro vzdělávání a pokud s nimi souhlasíte, potvrďte stisknutím souhlasím a chci pokračovat. Klikněte Nejsem robot a souhlasím a chci pokračovat. Klikněte na Pokračovat k nastavení. Objeví se vám administrátorská konzole. Nechte si ji otevřenou, v příštím videu ji budeme potřebovat. Gratulujeme, tým jsme ukončili proces registrace. Abyste mohli G Suite začít používat, potřebujeme ještě jednu věc, a to je ověření vaší domény, kterou jste zadali při registraci. A tento postup bude v našem dalším videu.